Takže máme lidi, tady... ty kdo uvádí, vole? Nevím, To je jedno, to je jako, že by dneska tady jdeme dělat bunkr, ukazovat. Tady je strom, tam je lavička. nějaké zvuky, ty vole. Kurva, a taky jsi to slyšel? Tam jsou nějaké zvuky. Tam jsou nějaké zvuky. Tam jsou nějaké zvuky. Ty píčo. Jdeme se tam podívat. Ty vole. Kurva, to medvěd. Můj medvěd. Je nějaký medvěd random. Ej, to bude datel, vole. Píčo. Píčo. Zdrejte! Tam je doktor Mor! Zdrejte! Do prdele! On to spal! Jděte! Trhat! Ty vole, jak si pomalu. Ty vole, kurva. Jdeme! Kurva. Jo, tam točím, vole, pičo. On jde sem? Jo. Ty vole, to nahání se. Kde? Do píči. Drejme! Prostě, mě to kurva, on se nás všimne! Máte policii, nebo já nevím co!